Dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu pořadu v souvislostech. Spravodajské servery i spravodajské stanice v posledních dnech opanovala Ukrajina, protože mrtví se tam počítají na desítky, zraněných jsou tisíce. Po mezi pořádkovými silami Viktora Janukoviče a opozicí. Okolní země, včetně České republiky, se snaží pomáhat, jak to jde, a humanitární sbírku vyhlásila i Charita Česká republika. Dnes jí v našem pořadu zastoupí generální sekretář Charity jako vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý večer. Kdy jste se rozhodli, že vyhlásíte humanitární sbírku pro Ukrajinu? Co bylo tím spouštěčem? Je pravda, že ten konflikt na Ukrajině trvá už po řadu měsíců, nebo ty demonstrace tam trvají hrozně dlouho. A v tom počátku mě a myslím ani kolegy nenapadlo, že by se to někdy přeroslo do takové podoby, do které se to přeroslo právě v posledních dnech. Byly to události právě posledních dnů, kdy nás vyprovokovali k tomu vyhlásit veřejnou sbírku na podporu právě obětem tohoto konfliktu, protože z médií, ale i z našich zdrojů se skutečně zdá, že ten konflikt je mimořádně závažný. Jak to podle vašich informací vypadá právě s lidmi, kteří byli zraněni nebo přišli o někoho blízkého na Ukrajině? Ta pomoc pro ně je tam složitá, komplikovaná, nedostanou ji často. Je to tak, my máme informace podobné jak zveřejňují vzdělo, vzdělovací prostředky. Obětí narůstá velkým tempem poslední dobou, ale o to větší tempo narůstuje i počet zraněných lidí. A lékařská pomoc samozřejmě není dostatečná, protože když máte v průběhu dne, dejme tomu, stovky zraněných, tak samozřejmě ty nemocnice mají omezené kapacity a nemohou všechny zraněné ošetřit. Proto si myslíme, že to je priorita číslo jedna, zajistit lékařskou pomoc těmto, těmto zraněným lidem. Oslovujete tedy třeba i lékaře, kteří by chtěli se vydat pod štítem Charity České republiky na Ukrajinu? Je pravda, že nevylučujeme i tuto možnost, nicméně v současné se zaměřujeme právě na finanční sbírku. Byli jsme osloveni i z řad lidí, kteří nám volali a psali, jestli neuvažujeme o humanitární sbírce například léku. Zrovna dneska se na nás obratila právě zdravotní sestřička, že by si uměla představit takovou sbírku zorganizovat. Nicméně my jsme bohužel museli tento nápad zamítnout, protože to není legální. My nemůžeme přes hranice vyvážet zdravotnický materiál. Takže se zaměřujeme skutečně v této chvíli Nepouze na finanční sbírku. To znamená, co můžou udělat lidé, kteří se teď dívají a říkají si, že by rádi pomohli. Co můžou udělat a jak vy potom zpracujete tu jejich pomoc? Myslí se rozhodnou pomoc uh, přes Charitu. Česká republika je otevřená sbírka. My samozřejmě tyto peníze využijeme co nejefektivněji a nejtransparentněji ve spolupráci s dalšíma charitama, především Charita Ukrajina a Caritas Internationalis. To je vlastně tou největší výhodou a sílou Charity síť, Mezinárodní síť, která nám umožňuje skutečně oslovit přímo danou charitu v dané zemi, protože ať chceme nebo ne, my jsme přesvědčeni o tom, že nikdo nezná podmínky v dané zemi lépe než místní charita a místní lidé. Tudíž tato pomoc je v koordinaci, ať už to byly Filipíny, ať už to bylo cokoliv, kde jsme pomáhali. Vždy je to v koordinaci s místní charitou a s místními lidmi, tak, aby jsme skutečně zacílili na lidi, kteří tu pomoc potřebují nejvíce. V jak intenzivním kontaktu jste v současné době? s Charitou Ukrajina? Hmm, tak samozřejmě ten kontakt se zvýšil teď. Teď jsme v kontaktu častém, respektive jak, jak je umožněno. Dneska jsme hovořili s představitelem ukrajinské Charity, kde i vlastně Charita Ukrajina včera vyhlásila oficiální výzvu pro sbírku do zahraničí, respektive... Ke svým partnerským ano, Charitám. Ano, přesně tak. K rámci Caritas Europa se už připravuje jakýsi návrh, projekt... Kam cílit tyto zdroje? Uh, dneska, dneska jsme se dozvěděli, že německá charita už vyčlenila částku 50 000 mm -hmm. euro, a rakouská charita s, uh, 10 000 euro na pomoc obětem uh, ukrajinského konfliktu a uh, Česká republika. S, jsme uvolnili částku zhruba 7 000 euro. Víte v rámci, našeho krizového, v rámci fondu. krizového fondu, který máte vyčleněný na tyto neočekávané případy, a co s těmi penězi potom ukrajinská charita dělá? Máte nějakou zpětnou reakci, nebo věříte plně lidem, kteří vedou? Určitě zpětnou reakci máme, protože samozřejmě to podlíhá i nějakému vykazování, nějakým zpětným vazbám, kam ta pomoc byla cílená, kam směřovala. Ze strany Charity Ukrajina se ozývá, že ta pomoc bude cílená na nákup, ať už jsme o tom hovořili, na nákup zdravotnického materiálu, ale i... Na nákup potravin o ošacení pro, pro lidi, kteří potřebují tuto pomoc. Ukrajině a je taky zima. Přesně tak. Říct. A i na následnou pomoc pro oběti toho konfliktu, protože bohužel tento konflikt za sebou zanechává řadu domácností, kteří přijdou o, nebo přišli už o člena domácnosti a řadu lidí, kteří byli zraněni i s trvalými následky, a na tyto lidi se zaměří charita, ukrajinská charita, ale i my. Kdyby někdo z případných dárců chtěl vědět, co se děje s jeho penězi, jste připraveni jim vykázat, na co jdou peníze, které posíláte na Ukrajinu? Určitě ano, do, do té míry, že uh, my pokud budeme spolupracovat, a jak jsem řekl, tak budeme spolupracovat s Caritas Europa, Caritas uh, Ukrajina, my vykážeme to, že jsme tyto prostředky darovali na tento účel a ze strany uh, ukrajinské Charity nám přijde ano, my jsme za tyto prostředky nakoupili tohle, my jsme věnovali. Uh, této rodině tuto částku. Takže do téhle míry ano. V ulicích Kijeva i dalších měst zduří doslova válka, takže se dá předpokládat, že ta pomoc bude důležitá po delší dobu. Je to tak? Tedy to konto necháváte otevřené zatím neomezeně? Uvidíme. Přesně tak. Ta situace je těžko předvídatelná. Dneska ráno to vypadalo, že bude příměří. V rámci hodinu na to byly titulky, že příměří není. Mrtvých A na, naopak z ranního příměří se stal nejkrvavější den v celé historii tohohle povstání této demonstrace. Musím diváky upozornit, že náš pořad přetáčíme ve čtvrtek jo. večer, aby věděli, ano. o čem mluvíme. Ano. Pravda. Takže, takže se to dá těžko předvídat, ale osobně se domnívám také, že ten. Že ten konflikt bude pokračovat, jak se zachová Janukovič, jak se zachová Rusko, těžko říct. Charita má určitě zkušenosti z mnoha krizových situací. Ta ukrajinská je do jisté míry specifická. Teď potřebují lidé tej víc léky, potřebují obvazy, potřebují tu akutní pomoc. Dokážete odhadnout, za co potom bude ukrajinská charita vydávat peníze, co třeba přijde potom na řadu? Kromě té nejakutnější, třeba oblečení. Já předpokládám právě, že to bude ta následná pomoc těm domácnostem, kteří přišli o svého člena. Jsou to rodiny, pokud, pokud, rodina přijde o živitele, otce, dejme tomu, tak samozřejmě je to velký zásah do rozpočtu té rodiny a předpokládám, že v té následné pomoci toto bude ta jednou z nejhlavnějších cest, kam, kam ty peníze putují kdyby bylo na Ukrajinu nutné vyslat lékaře, odborníky, také jsme to už zmínili. Má Charita v České republice vytipované nějaké experty, odborníky, lékaři, kteří jsou ochotní na zavolání říct, ano, beru si dovolenou a jedu teď pomáhat na Ukrajinu, protože je to nutné, nebo třeba zdravotní sestry? Je pravda, že Charita v rámci svých rozvojových projektů spolupracovala ve své historii s řadou doktorů, kteří jeli například do, do zemí subsaharské Afriky, kde dělali měsíc, dva, půl roku činnost spojenou právě s zajištěním zdravotnické péče. Předpokládám, že na ně bychom se mohli obrátit, mohli bychom je oslovit s podobnou nabídkou, jestli by měli zájem a, a jestli by byli ochotní například poskytnout zdravotnickou péči i obětem ukrajinského konfliktu ale že bychom měli, že bychom měli v zásobě seznám list 20 lidí, kteří na zavolání, kteří čekají na zavolání a jsou schopní do druhého dne jet, tak takovýhle list nemáme. Zajímá Charitu, kdo vyvolal konflikt na Ukrajině? Protože o tom se také spekuluje. Samozřejmě většina komentátorů se přiklání k tomu, že je na tou hlavní příčinou Viktor Janukovič, ale i opozici a radikálům se dává jistá míra viny. Zajímá se o to Charita při tom rozdělování pomoci? Uh, ne, musím říct, že nezajímá, protože. Posláním Charity je poskytovat pomoc bez rozdílu na politickou příslušnost, bez rozdílu na rasu, bez, na náboženské vyznání a tak dále. My tady nejsme o to, abychom soudili, abychom dělali soudy a stanoviska, kdo má pravdu, kdo nemá pravdu. My jsme o to, abychom pomáhali a pomáhali všem těm, kteří tu pomoc potřebují, bez ohledu na to, jestli jsou na jedné či druhé straně. Může se tedy stát, že vaši pomoc dostanou příslušníci rodin, které patřili k Janukovičovu táboru, kteří byli třeba i do jisté míry privilegovaní dosud? Já si myslím, že určitě ano. Pokud, se, pokud skutečně tu pomoc budou potřebovat, jsme ochotní pomoci i jim. Spolupracuje nějak Harita s ukrajinskou církví? Naším největším partnerem obecně je charita, pokaždé je to organizace místní charity národní charity. Nicméně církev hraje nezastupitelnou roli v naší práci. takže samozřejmě, že, že kontakty a určitá spolupráce i s církvemi probíhá. Byli jsme svědky toho, že kněží například aktivně i vystupují v tomto konfliktu, snaží se, snaží se usměrňovat obě strany táboru v Kijevě. Promluvají jak s policisty na jedné straně, tak s demonstrujícími. I papež František se vyjádřil nebo vyzýval k klidu a k pokud možno pokojnému řešení tohoto sporu. Bez nějakého dalšího krve pro lití či obětech na životech. Když Charita se věnuje Ukrajině, utlumuje nějak své další projekty? Svou další práci musíte tam vrhnout tolik úsilí a lidí, že vám nezbývá čas na to, abyste plně dělali to, co doposud? Primárně ne, nicméně do určité míry ano. Charita má dlouhodobé rozvojové projekty, které běží samostatně bez ohledu na nějakou humanitární krizi. Samozřejmě, že my musíme být připraveni reagovat pohotově a musíme mít kapacitu na to v případě takovéto krize, v případě Filipín, v případě zemětřesení na Haiti, okamžitě zasáhnout a věnovat se tomuto problému, který, který je v ten moment číslo jedna, co se týče humanitární pomoci. Na druhou stranu do určité míry se malinko odsouvají třeba humanitární krize, které trvají několik let, ať už to je, když budu konkrétní, můžeme zařadit Syrii a nebo otázku Jižního Sudánu. Tak samozřejmě tyto, tyto, konflikty teď momentálně se dostávají trochu, trochu do pozadí, ale nějak, nějak zásadně ne. Sýrie, to je konflikt, který trvá už několik let. Nevypadá to, že hned tak skončí Jižní Súdán. To je snad ještě komplikovanější no. záležitost. Jak dlouho působí Charita v těchto krajích, v těchto regionech a máte třeba nějaký cíl, který když se vám nepodaří splnit, tak z té země prostě odejdete? Konkrétně třeba k té Syrii je pravdou, že tento konflikt je úplně šílený. Ne úplně, už je v upřednostňován ze strany médií, ale o to je to mnohdy horší. Ukrajina zatlačila v podstatě všechno ostatní. Poslední, poslední, poslední dobou ano. Ale s tím, že jak ten konflikt je dlouhodobý, tak samozřejmě média ten zájem snižují, což je do určité míry logické, ale, ale to vůbec neznamená, že ten konflikt by byl na ústupu nebo že by tam bylo méně obětí a méně lidí, kteří tu pomoc potřebují. Sýrie skutečně je vážný humanitární problém, je to velká krize posledních let, posledních dvou let. A, a, a opravdu to nevypadá, že v blízké době by tomu mělo být jinak, bohužel. Charita Česká republika má své projekty v Jordánsku, kde, kde jsou velké utečenecké tábory. A i samotný utečenecký tábor se na sebe nabaluje celou řadu různých problémů, které, které musíme řešit a kde, kde ty problémy skutečně eskalují. A ve spolupráci s dalšími organizacemi se Charita snaží pomáhat i zde. Cítíte tam nějaký efekt, nebo spíš beznaděj, když se bavíme o zemích, jako je Sýrie, a o tom, že Charita se snaží pomáhat alespoň v uprchlických táborech v okolních zemích? Záleží na tom, jaké si dáte cíle. My samozřejmě si nemůžeme dát cíl, že vyřešíme ten konflikt. My si nemůžeme dát cíl, že zachráníme všechny a že pomůžeme všem. Pokud bychom si takové cíle dali, tak samozřejmě, že budeme neúspěšní. Naše Náš cíl je takový, že prostě pomáháme, že jsme na blízku alespoň některým z těch, kterým pomoci můžeme a kterým zajistíme alespoň trochu snesitelnější podmínky pro, pro život. A to se vám daří? Máte pozitivní odezvu? Ano, myslím si, že ano, že se to daří do určité míry. Samozřejmě v rámci možností, pokud, pokud jste utekli ze svého domova, ze své země. Najednou se jste se ocitla v jiné zemi, v utečenickém táboře, kde je až půl milionu lidí. Je to ohromné město ve městě, kde, se, kde bydlíte ve stanu a tak dále. Tak samozřejmě vám to jen do určité míry sníží nějakou frustraci a ta pomoc nemůže vám úplně spasit, že si řeknete, ano, díky nějaké neziskové organizaci jsem, jsem teď zachráněná. Jo. Ale samozřejmě ta pomoc tam je. To znamená, my snižujeme to utrpení. My jsme lidem na blízku, hovoříme s nimi, poskytujeme jim jídlo, pití, určité potravinové balíčky a to samozřejmě pomáhá. Jako Plíčka, generální sekretář Charity České republiky. Já vám děkuji. Naschledanou. Já taky děkuji. Naschledanou. Loučím se i s vámi a těším se na viděnou příště.